Takže zahajuji tiskovou konferenci po zápase Kooperativa NBL s Fontanou Sinadlavem Lions Jindřichu v Hradec. Jindřich, poprosím krátké shrnutí trenéra hostí Karla Forejta. Tak já gratuluju obou domácím trenérům vítězství, které, když se teď dívám do zápisu, se jeví jako zasloužené. My jsme bohužel po, dá se říct, vydařeném prvním poločase nezvládli obranou práci v poločase druhém, kdy jsme dostali 53 bodů, ale co je horší, opět jsme se nevyvarovali hluchých minut. Nevím teďka z hlavy, kolik to přesně bylo, ale zase to byla nějaká 4-5 minutovka. A v tomhle specifickém nebo velmi zajímavém zápase, kdy dohromady bylo doskočeno 100 míčů, což já nepamatuju, tak jsme ve druhé půli jednoznačně tahali za kratší konec a špatná byla naše aktivita směrem dovnitř do koše. Hráči možná i pod vlivem únavy ostřelovali domácí koš z úctivých vzdálenosti a při té úspěšnosti, jakou jsme měli, tak to nebyla ta správná cesta k vítězství. Děkuju. Poprosím o to samé trenéra domácí Martina Stavila. Tak díky kolegovi za gratulaci. Já si myslím, že teda ve finále, když přesně kolega zmínil, ten zápas byl velmi zajímavý, útočný. A tak to vítězství jsme si o kousíček zasloužili. To, v čem jsme měli obrovský problém v prvním poločase a kdy nás soupeř jednoznačně přehrával, tak to bylo na, u nás na dostupu, kdy soupeř, pokud můžu věřit technickému zápisu, za poločas doskočil 16 balonů pod naším košem, což je naprosto šílený, já si nepamatuju, že bych to nikdy viděl. Proto jsme ve finále ten poločas prohráli. Ve druhém poločase to byl pro mě ten rozhodující faktor, to, že ten doskok jsme o něco zlepšili, těch útočných doskoků jsme za druhý poločas povolili soupeři jenom 6. Do toho jsme měli velmi dobrý úseky v obraně. Několikrát se nám podařilo ujet na 8, 10, 11 bodů, bohužel řekl bych tak dvakrát, třikrát, vždycky jsme udělali 2-3 hloupé chyby. Úplně jednoduchý žákovský, kdy jsme soupeři v podstatě zadarmo dovolili jakoby dostat se ještě na chvíli do toho zápasu. A ten zápas byl z jejich pohledu, i včetně koncovky, pořád víceméně hratelný. 30 minut jsme vedli, jsem hrozně rád, tým Jindřichova Hradce je nebezpečný. My jsme rozhodně nic nepocenili a já jsem si jistý, že tým Jindřichova Hradce ještě pár týmů potrápí. Děkuju a poprosím trenéra domácích Martina Stavila o nejlepšího hráče utkání. Máte. Díky.